vždy, keď je problém, tak na to bude reagovat ľavým hákom, nikdy neutěkáme. Já jsem tehdy zvracel a nemohl jsem vůbec ani udělat váhu a bylo mi špatně. Nerozprávaj to všade, nevyplakávaj, že choď tak do roboty a nefajtuj, alebo ja neviem čo robiť. Jsme tady od začátku, potom tady byli kluci, tam odsaď, a potom už se tak rozrostlo, ta Octagon Family. Připravte se na strhující souboj na PML 14 v Trenčíně, kde se 29. března utkají dvě významné postavy domácí MMA scény. František Fodor a Jan Široký. Jako první zamíříme do Ostravy, kde se ve Fighting Club Ostrava připravuje veterán domácí scény Jan Široký. Honza se na svůj souboj s dalším veteránem českého MMA Františkem Fodorem nesmírně těší a hodlá v Trenčíně předvést svůj nejlepší výkon. Čau, nacházíme se v Ostravě, ve Fighting Clubu Ostrava, v našem gymu, kde se připravuju na následující zápas můj, který mám s Františkem Fodorem 29.3. v Trenčíně na PML-ku. Tak my jsme hlavně s Františkem už se měli potkat minulý rok na fabriku vlastně, jsme měli mít zápas, tam to neklaplo a myslím, že i několikrát v historii předtím jsme se měli potkat, akorát jsme tak kolem sebe nějak brusili. Takže myslím si, že je to velice dobrý zápas, i divácky jako atraktivní, protože není tady moc kvalitních lidí jakoby na té špičce, kteří se mnou nezápasili, takže s Františkem to teďka napravíme. A hlavně je to někdo, kdo tady začínal vlastně se mnou, jakoby když vlastně já jsem na dvojce zápasil s Ronym Paradizerem, že? No a František začal chviličku po mně, já nevím, jestli 2 gala. Jsme tady od začátku, potom tady byli kluci, tam odsaď, a potom už se to tak rozrostlo, ta Octagon Family, ale on je tu od začátku, no, takže jasně, takže jako těším se a navíc je to tady naše škola, že? Pukač teďka vyhrál vlastně, že? Takže kluci budou motivovaní, takže já se na to hodně těším. Navíc František není ani o moc vyšší, on má 175 a má 170, jsme tak typově podobní, jakoby silový, on nemá jakoby 2 metry, aby se mnou boxoval z ústupu nebo něco takového. Takže on je kvalitní na zemi, je kvalitní v postoji, jak ho umí boxovat, takže jako čekám kvalitní boj. Soupeřem Honzy Širokého bude veterán Octagon výzvy, zkušený bojovník František Fodor. Fero za 10 let své kariéry zažil v kleci vše, od velkých vítězství až po tvrdé porážky. Co by jako veterán vzkázal mladým klukům, kteří se snaží v MMA prorazit? Mladým bojovníkom by som odkázal, že keď určite majú v srdci ten šepot, že OK, toto som ja, toto chcem robiť a keď sa za tým vidia, ale nielen ten povrch, že by chceli skákať po klietke alebo mať veľké vyjadrenia, alebo vymyslím si, že odkúkajú, že nejaký bohatý fighter má peknú košelu a hodinky, tak keď nie toto sa vám na tom páči, tak robíte dobre, lebo veľa vás to naučí. Je to taká škola života a keď budete kopať veľmi hlboko do hĺbky v tomto fightingu, tak naozaj na veľa vecí si v sebe prídete a podľa mňa je to perfektné. Podľa mňa fightovať, plávať a jazdiť za autom mal veď každý. A nemůže chybět otázka na trenéra, jak si se vlastně s Ferem poznal? To môj prvý dojem a prvý stret s Ferkom, to bolo cez COVID. Tak nejak cez začiatky covidu, keď akurát hľadali nejaký nový výter, keď ho práve odchádzali chalani, hľadali nejaký nový gym, tak... Ale bolo to už dávno, tak akože cez ten covid. No a môj prvý dojem z fightera, normálny, usmievavý človek, ktorý to vie a vie, čo robí. Tak aktuálna forma je stále taká, vždy je proste každým rokom, každým mesiacom lepší a lepší. Stále vychádza nová verzia Ferka, takže zase necháme prekvapiť a zase vyleze jeho ďalšia lepšia verzia. A jedna filozofická otázka.
Jak bys chtěl, aby si tě lidé pamatovali? Že som to miloval robiť, to by som chcel, aby si zapamätali ľudia, že toto je človek, ktorý tam stál v klietke, či bol veselý, šťastný, či mu vyšlo, nešlo, že on rieši fighting a vždy, keď je problém, tak na to bude reagovať ľavým hákom, nikdy neutekáme. A jsme zpět v Ostravě, kde jsme se Honzy ještě zeptali, zda v přípravě na zápas s Ferem Fodorem udělal nějaké změny. Ne, určitě nedělám, stejně nedělám skoro nic. Měním ty věci a individuálně se připravuju vždycky jakoby na toho daného soupeře. A u Františka, jestli myslíš teďka konkrétně, jakoby, jak mám nastaveno přípravu na něho, tak mám všechno tak na 110%, protože jak jsem teď řekl, on je dobrý v boxu, kope, je dobrý ve wrestlingu na zemi, takže nevíš na co se připravit, takže trénuje všechno. A jak vůbec vzpomínáš na tvůj poslední zápas u nás na PML, který určitě nedopadl dle tvých představ? Já si ten zápas pamatuju hrozně dobře, ale hrozně špatně se mi o tom mluví, protože já jsem tam měl asi eventuálně jako otravu jídlem nebo něco takového. Já jsem tehdy zvracel a nemohl jsem vůbec ani udělat váhu a bylo mi špatně. A prostě jsem to nějak na poslední chvíli prostě odbojoval a nebylo to úplně jako moudré asi, takže já na to nerad vzpomínám. Takže tak no, takže teďka si tam jdu tak jako trochu spravit chuť a hlavně u diváků si to napravit a ukázat jim ostravské bomby. Jsme zpět v Bratislavě a Fero má po prvním tréninku. Zašli jsme na jídlo a tady se nabízí otázka, jak to Fero vlastně má s dietou. Vo váhovke ideme veľmi blízkej 70-ke. Máme vypísaný catch weight, čiže dohodnutá váha 72 kg vybavil môj súper. Za mňa je to v poriadku. Je to síce len kilo, niečo nad tú ľahkú váhu, nad hranicu, ale spríjemní to troška chudnutie. A ešte máme nejaké, ja neviem, 3 týždne do zápasu, alebo 3 alebo 4, neviem, tak nejak. A ešte som v tom čase, že hovorím, môžem si dať viac sacharidov, aj troška masnejšie, normálne jedlo. Lebo tie 2 týždne, keď si postrážim potom nejaké cukríky, že nebudem žrať zbytočné pečivo a masné veci, že proste skrátka malý dozor nad sebou, tak to pôjde pekne samo. A ten posledný týždeň sa dorobia sauny a na vode sa to schudne, čiže v pohode. Ja som s náladou OK, aj v diete, aj mimo diety. Za mňa je to slabostké, keď niekto nejak bliaka a nevie znášať svoje veci, ktoré si sám spravil, alebo je nejak podráždený. Respektíve, je to normálne asi pre ľudí, ale ja keď mám takých v okolí, tak sa na to kúkam, jak je to podľa mňa na nikto to nerád pozerá. A keby, že je to mi taká normálna vec, že keď ideš do vody, tak budeš mokrý. Keď držíš dietu, tak budeš hladný, ty. Takže buď ticho, vieš, že nerozprávaj to všade, nevyplakávaj, že choď tak do roboty a nefajtuj, alebo ja neviem čo robiť. Čo myslím, čiže ja som s tým tak, že teraz si užívam toto a potom si užijem, že budem pekný, taký clean, čistý pred zápasom, zdravšia strava, vieš, a keď to na sebe človek cíti, je taký ľahší a svet je v rovnováhe. Každopádně Fero, za pár týdnů tě čeká premiéra v kleci PML. Co bys nám k tomu zápasu řekl? Tak, čaká ma super Jan Široký, je to veleskúsený bojovník, už by som ho nazval v kľude v našich končinách legendou. Je to skúsený fighter s 30 profi zápasmi CCA. Evidujem ho, už bojuje veľmi dlho, je na scéne, takže sa poznáme, si myslím. Obom je jasné, do čoho ideme, aké máme štýly. Myslím si, že je tlačivý, húževnatý, vzpúrny, odolný bojovník, ktorý má za sebou, ak som dobre videl v nejaké videovizitke, má aj z Kyokushin karate čierny opasok. Ak dobre viem, tak holduje aj boxu alebo takým zápasom bare knuckle, tak je to veľmi skúsený
fighter, ale minimálne, čo je pravda, je 30 profi zápasov má na konte, takže v klietke vie, o čo sa jedná. A myslím si, že bude to mixovať, že bude skúsať aj nejaké agresívne výpady v postoji a možno aj nejaký takedown. Tréningy som prispôsobil minimálne, iba sa snažím vyhľadávať výškovo podobných súperov, ako je Jan Široký, a teraz sa teším, že Tommyho Deáka čaká tiež zápas v boxe a je štilisticky podobný, že je nízky alebo cca je Jan Široký, takže tie overhandy a skracovanie vzdialenosti mi sedí. Ako ste mohli vidieť, to som si skúšal, sparoval s ostatnými mladými bojovníkmi, tiež full MMA, ale snažil som sa takú moju výšku hľadať cca a za mňa OK, ale nejak špeciálne to neprežívam. V tejto príprave som sa pripravoval tak, že už som pripravený. No presne, úplne ideálny život, vieš, že proste mám dlhoročného partnera, zobrali sme sa, mali sme svadbu, mám psa, presťahovali sme sa do domu, darí sa mi vo všetkých smeroch a ja som mala... to neviem, či úplne akože... Ja, ono je to, akože nie je to úplne príjemné. Vypredaný turnaj PML 14 v Trenčíne môžeš sledovať 29.3. jedine online cez pay-per-view prenos na Joj Play.